Ahoj, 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 zdravím vás, já, Microfuck. Řekl jsem si, že by bylo na čase udělat další vlog, protože už je to hodně dlouho, co byl. Tohle je vlog číslo 4, 5, 3. Stačí se kouknout, ne? Koukneme se tady na moje videa. A 3? Já jsem dělal jenom 2 vlogy, jo? No, vidíte to. A hlavní obsah bude zase nějaký dotázky. Tentokrát jsem si prošel soukromý zprávy, které mi přišly na YouTube za posledních, já nevím, měsíc, 2. A samozřejmě na úvod bych chtěl poděkovat, protože jsem přesáhl 1000 odběratelů na YouTube, což je úplně super. Na Facebooku jsme na tom jak? Čkat, stránky, Minecraft, 685, tak je docela dobrý. Sorry, začít jsem se tady, já občas na ten Facebook kouknu a... Takže to je skvělý 1000, taky mimo jiné jsem, ani jsem si to neuvědomil a přesáhl jsem 100 videí natočených na Minecraftákovi, za co děkuju hlavně sobě, že jo, protože jsem prostě dobrý. A tak, a bude teda soutěž o Minecraft, to už jsem říkal v novým dílu Minecraftáka 4. série, 6. díl. Ale až teda v září a ještě musím vymyslet, jak ta soutěž bude, o čem to bude, jak to bude probíhat a tak dále. A teď těm nějakým otázkám. Tady jsem si v mailu je prošel. Ono je středa 12 hodin a dneska se tady v Praze testujou ty... V každou první středu v poledne se testují sirény, takže doufám, že slyšíte, jak to pěkně venku houká. Poledne, já bych měl jít na oběd, tyjo, mám hlad. Takže, jdeme na to. Machr 3. Čau Minecraftáku, neřekl bys mi tvůj e-mail, něco jsem pro tebe udělal. Něco pro mě udělal, díky. E-maila už jsem mu někde říkal. Možná, že v nějakým vlogu jsem to normálně na minecraft@gmail.com tam i chodí všechny věci z YouTube, co je všechny subscribe a komentáře, ale všechno si přečtu, na nic neodpovím, znáte mě. Tak, jdeme dál. To je blbý, jestli to v tom videu fakt bude tak jako hlasitý, tak to bude nepříjemný, no, co se dá dělat. Shadow Studio 100. Synej, zdravím Minecraftáku, chci říct, že jsem tvůj nejlepší, největší fanda. Moc, máš moc příjemný hlas, blablabla, ale kvůli čemu? Jo, tadyhle, kvůli tomuhle. To je jo. Chtěl bych se tě taky zeptat, jestli je pravda, že máš 30 let. Ne. Je mi 16 a jenom jsem rychle dospěl, proto vypadám takhle, jak vypadám. Dobře, jdeme dál. Bibisop. Prosím tě, natoč naký video. Takže natočím naký video. Minecraft Mattes. Minecraftáku, si tlustý hovado, který je už opotřebovaný. Podle mě si titul Minecrafták nezasloužíš. Nezasloužíš. Takže jsem jenom tlustý hovado. Jsem tlustej sen a nestydím se za to. Jsem rád, že jsem tlustej. Taky mě to stálo spoustu peněz, bo to není jen tak jako zadarmo být tlustej, že jo? Co, ty jídla. Jsem opotřebovaný, no tak prostě... Nejsme všichni jenom mladý, no, už prostě jsem opotřebovaný, no. Titul Minecrafták, no, tak až na to, že jsem si...
tu přezdívku vymyslel a zaregistroval, tak si ji nezasloužím už, no. Nebo popřeboval, já starý, ani má rád. Tak jo, takže Minecraft, Mates, díky. Díky, už jsem si ti zablokoval. Shift 997. Ahoj, prosím tě o radu, když si koupím Minecraft teď, pak si ho už muset koupit znovu nebudu, nebo ano? Díky za odpověď. Když si koupíš, já to chápu, jakože teď je beta a pak bude ostrá verze. Ne, je to tak, že ten... Je, tamhle je kominík. Já nemám knoflík, abych si na něj to... To není knoflík, to je penis. Když si koupíš Minecraft teď v betě, tak nebudeš se muset kupovat znova normálně, to prostě se ti bude upgradeovat automaticky a budeš ho mít i potom. Co máme dál? Minecraftáku, máš ženu, děti, nebo jsi svobodnej? Jsem sám, nikdo mě nemá rád. Jsem sám. Žiju sám, nemám nikoho, jsem opuštěný jako Minecrafták v plotě. Mareska Bles. Ahoj, chtěla bych jsem se zeptat, jestli potřebují vlci něco k životu. Pořád mi kňučej, o tom už jsem mluvil v minulém dílu Minecraftu. Nevím, já jsem asi nezažil, že by mi vlci kňučeli, jenom štěkají, pokud kňučej, zkusí nakrmit masem, jinak nevím. The Mine Matty. Prosba. Minecrafáku, prosím, můžu se tě na něco zeptat, jak dám zvuk, abych mluvil jako ty ve videích? Mně to furt nějak nejde, já to mám vždy bez zvuku. Jasně. V Frapsu, to mám puštěné, musím se pustit. V Frapsu v záložka Movies zaškrtnout Record Win 7 Sound a Record External Input. A to by mělo nahrávat jak zvuk ze hry, tak zvuk z mikrofonu. A to je všechno, co jsem si označil, jako že bych se měl o tom zmínit. Já před chvilkou jsem mi do uploadu to čtvrtá série, šestý díl. A zrovna tady mi přistalo pár komentářů. Už se chováš normálně, aleluja, chovám se normálně, aleluja, Minecraft se chová normálně. Vím, jak nastavit Minecraft na to, aby bylo video světlý bez použití modu. Jasně, já jsem zkoušel hodně věcí a nic nebylo světlý bez modu. Super, vidím, že jsi zpět, jen to, co máš v plánu, mě hodně bavilo, jak jsi byl v poušti, tak bych byl rád, kdyby jsi zase někam šel do neznáma. No, za chvíli na oběd, no. Vlava, tak. Dáš sem ten mod na to kácení, je v tom Xbox modu, najdi si to, byl odkaz někde v těch, nevolně pořád lidi píšou normálně, jaký používám texture packy a takovýhle věci, to fakt už, já to nemám, to, nervy. Padly z ní čtyři nůžky, dají víc. Jo, jasně. Takže když, no jasně, z ovcí už padá víc vln než tři, když používáte nůžky. Super. Tak jo, já myslím, že to by bylo pro dnešek všechno. Jo, ještě jak jste chtěli vidět moji novou židli. Počkej, já to udělám. Ona je černá, jestli bude vidět. Tak počkej, já musím vyjmout, počkej, já se natočím, musím vyjmout kameru z toho, z... Tak. Takže, tohle je moje nová židle. Hele, jak je pěkně farovaná, jo. To není vidět, co? Co? No, asi není nic vidět, co? To je moje nová židle, pěkná, co? Je pohodlná, je super. Tady vidíte, jak pařím to. Počkej. A to je všechno. Tak se mějte hezky a zase se někdy uvidíme. Ahoj.